Ahojte, já vás vítám u dalšího rozbalování dárků a dopisů ze Zaříkávače lží. Je toho opravdu hodně. Já si myslím, že do roku 2016 máme co rozbalovat. A tak jdeme rychle na to. Zase toho tady máme neskutečně mnoho a všechno je to úžasné. První tady máme tenhle ten obrázek a ten by nebyl ani tak ničím výjimečný, nežli tím, že je tam napsáno pronejfa od Davida. Ale to není to zajímavé na tom, ale je tady napsáno přímo z Lucerny, to znamená, že ten člověk to nakreslil přímo v Lucerně, možná někdy předtím, než se šlo vůbec do toho stálu, asi mi to dával spíše na derniéře, tak ještě před premiérou tam někde seděl a kreslil, takže to si určitě strašně moc vážím, protože není to z domova, je to přímo z toho místa a i za těch pár minut, které na to měl, to vypadá naprosto úžasně, já bych to nedokázal, takže děkuju moc. A dokonce v pozadí je to na takovým vodotiskovým papíře a tam je takový dráček, takže já moc děkuju, nebo žába, nebo spíš drak. Každopádně strašně moc děkuju, je to úžasný, Davide, a seš borec. Dále tu mám další obrázek, který může se zdát standardní, ale na druhou stranu je za ním hodně, hodně práce, a to tento obrázek. A zase musím podotknout, že kdo se rozhodne vždycky kreslit nejfejka, tak šátek, to je to nejtěžší na tom. A i tady to bylo určitě to nejtěžší na tom, protože když se nad tím zamyslíte, těch kostiček, který ten autor musel udělat, tak to je opravdu neskutečný, takže já za to moc děkuju. Opět, jak se dívám, zezadu, zepředu, není tady žádný autor. Příště, když mi něco budete dávat, tak to podepište, napište aspoň křestní jméno nebo přezdívku, abych věděl, komu konkrétně poděkovat, protože tady pak ukazuju něco a nevím vlastně, komu aspoň jmenovitě bych měl být vděčný. Každopádně autorovi strašně moc děkuju, je to úžasný a určitě si to dám do sbírky všech ostatních výkresů, kterých si neskutečně vážím. Dále tu mám další výkres, který je napůl výkres, napůl dopis, vypadá nějak takhle. Je tam opět ta moje podobizna striček, kterou jistě znáte, a je tam k tomu nějaký doprovodný text. Tady je namaloval 1.5.2014, takže už to má nějakou dobu za sebou. To ale vůbec nevadí. Pak je tady namaloval Josef. Bych řekl, že to je buď Josef nebo Jakub, takže to se omlouvám. Je to takové, nemůžu se rozhodnout, ale asi Josef to spíš vypadá, takže díky moc, Josefe. A dále je tady jméno ani tvář nejsou důležité. Důležitá je myšlenka a názor. Vše má svůj začátek i konec, pokud to není nekonečné, jako kruh. A tak chci mít takový kruh ve svém srdci. Tebe. To je opravdu krásná myšlenka, protože víte, že posledním půlroce, roce, tak jsem změnil to logo na kruh z těch klasických Minecraftových kostiček a já už dlouho nad tím přemýšlím, že kruh to je takový jakoby znak nekonečná, něčeho, co nikdy nekončí, co nemá ani začátek, ani konec a vlastně to běží pořád dokola a dokola. Takže každý z nás by měl mít v srdci nějaký ten kruh. Samozřejmě ne v podobě mě, ale v podobě třeba kamarádů, rodičů, partnerů, partnerek a tím, že je to kruh, tak to nemá začátek ani konec, takže nemůže ani zmizet. Ještě tady nějaké doplnění, natáčej dál, nejfe, a tady je ještě slabě napsáno, setkali jsme se 14.7.2014 na Zaříkávače lží. Tak já jsem strašně moc rád, Josefe, že jsme se skutečně setkali, že jsi mi to mohl předat a že se ti snad akce líbila a snad se třeba ještě někdy uvidíme. Úžasný dopis, úžasné namalování mého obličeje, to je takový blbý, mojí podobizny. Děkuju moc, strašně si toho vážím. A nakonec tu mám ještě jeden obrázek, který už jsem taky kdysi viděl, protože mi ho autor nebo autorka poslala digitálně, ale teď ho mám v ruce a je to takový hodně obrázek k zamyšlení. Když se podíváte, tak tam je jakási taková ruina a taková příroda, která nevypadá příliš hostinně a já jakoby odsud odcházím.
Nevím přesně, co to má symbolizovat, ale je to zkrátka nějakým způsobem by to mohlo symbolizovat to, že jsme svoji minulost nechali za sebou. A pokud se u toho sloupu pozastavíte a všimnete si, tak je tam rudá růže, což může taky hodně vysvětlovat. A opravdu bych to v tom viděl, že někdy tu svoji minulost musíme zbourat, nechat tam ty růže jak bílé, tak červené a jít prostě dál. Takže a vím, že tohle už bylo nakresleno tak před 3 měsíci, jo? Takže dřív než nějaký zaříkávač nebo dřív než jsem co si prozrazoval v jiných videích, takže opravdu super odhad a já strašně moc děkuju za ten obrázek, protože je zase trošku jiný a je zase trošku špinící, takže špinící obrázky mám nejradši, protože pak si vždycky cítím jako prase. Děkuju moc. Tak jo, děkuju moc za zhlédnutí videa, pokud se vám video líbilo, tak mu dejte samozřejmě like, nemusíte, pokud nechcete, a já se na vás budu těšit zase u dalšího videa, mějte se nejfajnově a sayonara.